Co to bylo? Nevím. Petre, co to bylo? Kde je ten Max? Říkal mi ještě brzo ráno, že šel kopat někudy tudy. O kurde. Co je? No. Jdi se tam radši podívat sám. Max je mrtvej. To se ještě propadlo. No ty vole. Max je mrtvej. Co se mu stalo? Je mrtvej. Kurva! Ty děláš srandu. Co se mu stalo? Spadly na něj kameny. Sakra. Jak se to mohlo stát? Nevím. Ach jo. Je mi hodně. Dobře, tak musíme cestovat ještě dál. Jdeme. Asi jo, no. Hele, bedna. Zkusím ji otevřít. Počkej, nejde otevřít. Je zapnuté. Chtěl bych ti něco říct. Co? Víš, jak jsem ti Petře jednou říkal, že jak jsem byl nakažený. No a když jsem byl nakažený, tak ještě předem jsem potkal banditu, ne? A ten bandita říkal, že když se nestanu banditou nebo teroristou a nezabiju všechny kamoše, tak mě zabije. Kdo tě zabije? Ten bandit. Říkal, že mám zabít Petra, Skrillexe, Jasona. Co? Ale kde teďka jsou? Nevím, kde je najít. Ale tebe nezabiju. Ty jsi můj jediný kámoš, který mi zůstal asi. Pojďme. Jdeme dál. Pojďme. Au. Ztratili jsme cestu zásoby. Já mám ještě. A já mám také ještě. Mám ještě injekce. Ach jo, no. Jsme blbci, že jsme zase obnovili tu apokalypsu. Hodně velký. Tady to už nepokračuje. Tam je už ta nakažená voda. No. Víš co? Co? Já jdu do vodu. Kamže jdeš? Do vodu. A nejdem se vykoupat? Ne. Já jsem na sebe masku, abych nechytil nákazy. Já radši taky. To jsem se někdy zavřel. Prší. Sněží. Je to radia. No, doufám, že to za chvilku přestane. Ale přestalo to. Přestalo. Tak jdeme dál. Dál. A dívej, tam něco je. Kde? Trošku poničený reaktor. Oh shit. Ale můžeme tady zůstat. No můžeme, no. No ty. Ale fakt, hlavně nespadni do toho. Nebo do té lávy, nebo já nevím, co to je. Ty vole. Zadělal jsem to. Láva za chvilku Zaděláme to. No, já v tom budu muset. Au! Ne! Ne, nesmíš umřít! Kože! Petr, jsi v pohodě. Necítíš něco? Petre, cítíš něco? Počkej, stří. Cítíš něco, Petre? Ano.
Přesně. Ne, tady jiné řešení, musím tě zastřelit. Ne, já tě musím zastřelit. Tak počkej, ještě bych ti chtěl dát to. Děkuju. Moc děkuju. Za všechny. Bohem. Musím ho tam hodit do toho. Já, Musím jít. Šípání. Kdo to je? přeživší. Jak se jmenuješ? Já se jmenuji Jay. Chceš se mnou přežívat? Ano. Dobrá, pojď. Musel jsem teďka jako zastřelit. Byl nakažený. Jak se jmenoval? Jmenoval se Petr. Jeho příjmení. Ale já neznám jeho příjmení. Chceš věci nějaké? Jeho poslední. A tak daj. Tady máš. Pušku. Mhm. Další. No. Pojď si sednout a vyspat se jdeme. Já znal No jedno. počkat. Mohli bychom ještě někomu zavolat před tohle. Víc to je. Pozor, já to vezmu. Mám to. A znal jsem i jeho příjmení. Jak se jmenoval? Jaké mám příjmení? Petr, Petr Skrep? no, Škoda. Hele, pojďme do toho lepší. a slyšel jsem výstřely a Co tady je? byl to Hej! Petr. Tady ruská armáda. Je tam ruská armáda. Potřebujeme rychle pomoc. Jsme někde v nějakým metru asi. Potřebujeme, aby jsi tam přijel. Přijedeme tam zítra. Musíte mi řeknout směrovat. Sakra, teď jsme signál. Slyšel jsem výstřely někud odtud, takže jsem si myslel... Počkat, můžu se tam jít podívat? Tady? Byl nakažený. Máme se na auto. Co děláš? Spadl jsem. Dobrá, já si budu spát, dobrou. Jak se jmenuješ ty? Nik. OK. Těší mě. Tady, jo. Máš taky pušku? Já taky. Tak jdi spát, já jdu taky. Čau. A dobrý. Tak jdi spát.